Jak se Natalie Sanker dostala ke Gabrielovi a na čem vůbec spolu s Emily dělali a také proč byla jeho asistentkou a celkově jaký je její příběh. No já jsem Martin a v dnešním videu si to všechno pokud možno dopodrobna probereme. Ještě než začnu, tak toto video bude možná o něco kratší. Ohledně Natalie nemáme příliš mnoho informací, ale tak doufám, že vám tu předám i informace, které jste možná nevěděli. Natalie je bývalá lovkyně Mirákul společně s Gabrielem a Emily se pokoušeli naleznout ztracené Mirákula, což později v Tibetu se jim nakonec podařilo nalézt paví a motýlí Mirákulum. Natalie se nám představila během prvních sezon, během aktu finále druhé série, kdy byla dobrovolně akumatizovaná na nabíjení. Tedy Katalyst předala Lishaiovi větší moc, který následně všechny bývalé akumatizované lidi znovu akumatizoval. Ale známe jí především od konce druhé řady, tedy těsně po jeho finále. Pro záchranu Lishaie i přes všechny rizika a varování si vzala paví Mirákulum, které v tu dobu bylo ještě rozbité a stala se z ní Majura. Během čtvrté řady se projevily u Natalie příznaky onemocnění kvůli poškozenému pavímu Mirákulu a nakonec v průběhu toho nakonec skončila v posteli, než se přišlo na to, jak se pořádně uzdravit. Leč se sice její stav úplně nezlepšil, pomohly jí robotické udělátka na nohy, díky kterým mohla chodit a starat se jako asistent o Gabriela, tak především o Adriana. Nakonec se s opravením pavího Mirákula, díky tomu, že Natalie nalezla recept, díky kterému ho šlo opravit, později na to chtěl Gabriel dát svému mladšímu já tento recept, což jsme viděli v první epizodě páté série Evolution, kdy díky Mirákulům času chtěl zachránit Emily a zároveň i Natalie tím, že by nebyli vystaveny riziku poškozenému Mirákulu. Jenže přes všechny ambice a radou od Natalie, Gabriel udělal chybu a vlastně jeho posedlost mu zabránila vše napravit. A tak se Natalie rozhodla, že s ním ukončí všechny vazby neboli kontakt a přestat mu pomáhat. Poté, co byl Gabriel smrtelně zasažen kočaklizmatem, se Emily vrátila, aby se starala především o Adriana. Ale v sedmé epizodě Vášeň páté série se Natalie nechala znovu akumatizovat do Safari, což díky tomu svůj cíl nikdy nemine a taky ho při zásahu bodne díky vosímu Mirákulu. Chtěla totiž vzít Mirákula berušky jako coura před monarchou. No spíše chtěla je schovat, když viděla, že se Gabriel chtěl tyto Mirákula využít k tomu, aby přetvořil vesmír, jenže Natalie by věděla, že by to znamenalo, že svět přetvoří ku vlastnímu šílenství. No a nakonec jsme mohli vidět, že v epizodě 24 Representation 5. série se Natalina nemoc tak zhoršila, že jí zbělily vlasy, nehledě na kruhy pod očima. Později v 25. epizodě Conformation chtěla natočit videovzkaz pro Adriana, ale bohužel se tak nestalo a snažila se zabránit Gabrielovi v tom, co dělá. Ten se však přeměnil na monarchu a Natalie důvodem pádu omdlela. Monarcha jí vzal poté do jejího pokoje. Tam se také schovala beruška, která se poté chtěla zeptat Natalie, ale hnedka na to podlehla nemoci pavího Mirákula. Ale v epizodě 26 Recreation po vysloveném přání Gabriela byla zdravá a čirá energie na slavě u rodiny Willy Agrest. Tak, a to by bylo celkově takový malinký příběh a ještě podotknu, polovinu informací jsem čerpal z Wiki a napsal jsem to, dá se říct svými slovy, není toho moc dneska. Ale věřím, že nějaká informace vám teda předali formou takového příběhu. A to by už asi bylo vše, pokud vás ale baví moje tvorba. Ať už formou videí či streamů, nehledě na informování, můžete mě tak finančně podpořit podobně měsíčního předplatného, což je členství. No jo, ale vlastně co je to členství? No jedná se o to mě a mou tvorbu finančně podpořit, za což v jednotlivých úrovních získat dané výhody. Avšak to je na vás, zda mě budete chtít podpořit a podporu jako takovou už vnímám v podobě lajků či vašich komentářů. Nehledě na vaše názory, hodně mi také pomůže. Pokud ještě nemáte odběr, tak bych byl rád za jeho přidání, abychom společně pokořili těch 10 000 odběratelů do konce tohoto roku. Ještě než ukončím toto video, tak bych neskutečně moc chtěl poděkovat Ališovi Čelikovskému za podporu formou členství. Čtvrtou úrovní podporovatele, jedná se o neskutečnou podporu, za což jsem neskutečně hrozně rád a velice ti děkuji. Snad se ti členství bude líbit i v následujících měsících. No a my se uvidíme, no možná uslyšíme v dalším videu.